Mezi Děčínem a Hřenskem, nedaleko česko-německých hranic, najdete jeden z pískovcových lezeckých rájů v České republice – Labské údolí. Troufáme si říct, že tento kaňon, který nabízí stovky lezeckých cest, je unikátem i ve světovém měřítku. Údolí, kde vládne pevnou rukou řeka Labe, lemují skalní stěny a věže, dosahující výšky až 80 metrů. K lezení si tu můžete vybrat buď klasické cesty, ve kterých na vás dýchnou neuvěřitelné příběhy lezců, kteří prokazovali svou odvahu a vůli při jejich dobývání, anebo sportovní, atletické, svižné výstupy různých obtížností, které dostaly nálepku moderní cesty. A právě o těchto moderních cestách bude náš film. O cestách, které prvovýstupci stále zdolávají dle pískovcových pravidel od spodu, a to i přesto, že jejich obtížnosti dosahují magických 12B pískovcové klasifikace. Saští lezci. Po válce začali okouzlující krásu zdejších údolních stěn objevovat i lezci z Čech. Nejprve začali zdolávat skalní věže a až poté masivy s minimem lezeckého vybavení. Postupně se zde prostupují stále náročnější cesty, vyžadující četnější jištění, aby se lezec mohl plně soustředit na přelézání těžkých pasáží bez obavy z vážného pádu. Mění se lezecké styly a cesty se zdolávají takzvaně v kuse. Kruhy nahrazují snadněji usaditelné borháky, což ale neznamená, že prvovýstupy ztrácejí svou dobrodružnou hodnotu. Prvovýstupci dle pískovcových pravidel prostupují cesty od spodu a navrtávají jištění tak, aby se snadněji cvakalo z lezecké pozice. Sednutí do háčku a následné navrtání jištění často stojí prvovýstupce spousty nepříjemných a zároveň i dosti nebezpečných pádů. Myslím, že vývoj prvovýstupů se odvíjí od doby, v který ten prvovýstup je praktikovaný. To znamená, že dříve, když se dělali cesty, staří Němci tady v údolí dělali cesty prostě takový, jako my teď říkáme, klasický, že se to jistilo, lezli z páry v podstatě, protože tam se nějak byli schopni podržet. Pak někam dolezli na polici, tam zkrátka, když měli ten rourák a kladivo, tak tam osadili teda to jištění stabilní a pokračovali cestou nejmenšího odporu
směrem k vrcholu, protože dobili vrchol. Jasně, a většinou se vlastně dobývaly věže. Dobývaly se a já myslím, že moc nepřemýšlej hlavně, jakoby, že v té době prostě ty lidi vůbec si s ničím nalámali hlavu. To bylo prostě jenom dobít vrchol, prostě prostoupit stěnou. Zatímco teďkon už přemýšlíš, tu cestu si budu chtít líst na rodkům třeba, tak aby se mi dobře cvaklo leštění, abych se v tom nezabil. Jo, tohle už se mi znovu líst nechce třeba, nebo něco, tohle nikdo nepoleze, tak tam taky něco přidáš, jo, nebo to dáš trošku níž. Že bych řekl, že dneska lidi už víc u toho přemýšlej a dělají to víc jakoby i požitkářsky. Jo, že mě nenapadlo, jakoby to rovnou přidávají. Klaviatura doprava. No. Jo. Pak už hrneš. Ale ono to nevadí, že ono, i kdyby tě to teda hnalo takhle do té díry, tak stejně jakoby... V podstatě my, když jsme dělali tenkrát tu nádheru, tak jsme jeli někam. I kdyby si šel do té díry, jasný, tak je tady 5 metrů prostě na směr, že jo, prostě aha, to zpátky hranice. To má logiku. Ale jako ono ve svým podstatě tady bude zajímavý ten nástup, jo. Tady je prostě boudr na nástupu, pak už to taky vypadá, že to prostě bude prostě takový to tak normální lezení. Já si myslím, že ten prvovýstup jako takovej by měl fungovat od spoda, protože tak je to správný. Že jo, no, ale správný, to je to správný slovo. Já myslím, že to je hlavně i přirozený, víš, že jako láká se tě někam vysápat od spoda vždycky, že jo. Prostě to tě nenapadne jako jít do skal ze zhora, že jo, a koukat na věže ze zhora a pak si na nějakou slíz, že jo. Je fakt, že tě napadne, jakoby, že jdeš těma skalama a vidíš ty věže a chceš na ní vylíz, že jo. No, takže ale jako... když si vezmeš, že ve Verdonu lezou, víš? Že tam slanějou, no. Že slaněj, to mě přijde trošku proti logice, a taky tyhle ty oblasti moc nemusím, no. Já teda taky musím. Já to nechápu ani v těch třeba Josemi, takže máš kilometrovou stěnu a ty lidi v okamžiku, kde tam v podstatě naslaněj a vyzkoušej si prostě ty cesty ze slanění, tak prostě proč tam víc pak znovu? To přece vidím, mám šanci to vylíst, nemám a vlastně okradeš se o to nejzajímavější, protože vlastně se okradeš o tu motivaci vlastně přirozenou, že jo? Protože ta přirozená motivace je čistě jenom o tom vlastně se tam vylíst podívat, co tam je za problém. Tady vlastně u tohle projektu, Jirko, že jo, ty jako nemáš rád dodělávání projektu, že jo, ale to mně přijde úplně nejlepší, co může být, když je někde otevřený projekt, že jo, tak v podstatě se tam jít podívat, co tam je za problém, proč tam někdo skončil, že jo, co tam je za kroky. No ne, tak v každém případě, já nevím, no, tak jsme na Pískovci, tady máme nějakou asi tradici. K tomu, aby mohla nová zajištěná cesta řádně vzniknout, je zapotřebí především odvážných a nadšených prvovýstupců. Dále pak různé velikosti háčků, navrtáváků, speciální prvovýstupecké kladivo, stahovací odsetka, vrtačka s vrtáky různých velikostí a průměrů odpovídajících použitým borhákům, kruhům a slaňákům. Také kartáče pro čištění otvorů, dvousložkové lepidlo a pár dalších drobností. Jakmile je vše toto připraveno, lezci začnou ukrajovat první lezecké metry. Objevují, tápají, čistí, vrtají, padají, klejí, ale užívají si notnou dávku adrenalinu. Lezení v Labském údolí bylo vždy velkou výzvou. A to jak pro prvovýstupce, tak pro samotné lezce. Při každém prvovýstupu není nouze o adrenalinové chvilky. Lezecký boj, pocity, které nelze jednoduše sdělit a musí se zažít. Po úspěšném prvovýstupu lezci vždy své cesty pojmenují. Obvykle buď podle toho, na co zrovna v tu chvíli myslí, nebo aktuálně podle nějaké důležité události ze společenského života. Zároveň určí stupeň obtížnosti nové cesty, která po následujících přelezech buď zůstává, nebo se ještě upraví. Mezi prvovýstupci a ostatními lezci, ať si to někdy ani neuvědomují, existuje velké propojení. Totiž bez prvovýstupců by ostatní lezci neměli co lézt
a naopak bez lesců, odhodlaných překonávat své hranice na nových cestách, by prvovýstupci neměli tu správnou motivaci je i nadále tvořit. Ty kruhy vypadají jakoby hezky, ale je to spíš jenom takový vizuální pocit pro lidi, který jako mladá generace, která v podstatě kruhy jakoby nezačne zažívat už, tak jim je úplně šum a fuk, jestli tam je kruh nebo jestli tam je borhák. Jako, jasně, jasně. Naopak ne. Řeknou si, no tak ten borhák se cvaká pravdě líp, protože tam dojedeš a cvakneš. Přesně tak, víc, je to bezpečnější a prostě. Je to takový, jako to, ale třeba já, jelikož jsem zase z té generace, která je trošku starší, tak zase mě se ty kruhy jakoby vizuálně líbějí. Lezení v Labském údolí je jedinečné. A to nejen kvůli cestám, na kterých si lezec zabojuje po fyzické i po psychické stránce, což dohromady tvoří ten nezapomenutelný zážitek, ale také díky nádherným pohledům do přilehlé krajiny. Dobrý. Dobrý, ale dobrý. Tady to musím čárknout. Takhle, Ryšta. Už jsem jí čárknul radši, abych jí pak taky zase našel. Předtím jsem šel přesně do jediného místa, kde to nezabralo. No. Máš to, Tomíku, připravený. Teď si zvedneš a budou tam dírky a taková asi metr a půl nad tou policí je vodorovná Ryšta, kde bude dát nápis. Jo. S takovýma dírkama. Jako. Ne, já úplně čumím. Jak se tam můžeš udržet? No, to taky nevím, jak dlouho se tu udržím. Ale každopádně, Jirko, já teď můžu bez problému líst, viď? Teď už na to předskalí bych neměl padat, viď? Poletíš kolmo dolů. Bacha, šutr? Máte ještě v pohodě, když tak vy? Ne, jo. Jo, je madlo, dobrý. Je madlo, dobrý. A vrtej už ty, to je výška jako kráva. Jo. Jo, jo, jo. Myslím si, že možná na písku je víc těch cest, které jsou zavřený prostě pro takovou tu většinovou masu lidí, jakoby. Ne, což je pravda, že na tom vápně jakoby, se to furt jakoby, přizpůsobuje jakoby, tý mase. Ale já jsem rád, že se to tady nepřizpůsobuje tý mase. Jako já jsem rád, že prostě na tom písku se to drží prostě furt v tom duchu těch lidí, kteří tam dělají cesty, kteří tam lezou, tak to dělají podle sebe. A takhle doufám, že to zůstane do budoucnosti. Je dobrý to, že na písek se nejezdí sportovat, tam se jezdí bavit. A jíst, že jo. No, ani hovno, prostě se tady nechytnu. Už jsme vám ukázali základní vybavení a přiblížili pocity, které provází vznik nové lezecké cesty. Nyní se pojďme podívat na přesný postup práce při zavrtávání jednoho borháku. Co všechno musí lezec udělat? Prvovýstupce použije háček se stahovací odsetkou z lezecké pozice tak, aby si do něj mohl sednout a kladivem osadit na vrtávák.
Poté si vytáhne vrtačku a věci potřebné k osazení stabilního jištění, aby následně mohl vyvrtat otvor odpovídající velikosti daného jištění. Jakmile je otvor hotov, následuje jeho čištění. Poté si upraví okraj otvoru pro lepší osazení jištění. Následuje finální kontrola hloubky hotového otvoru. Aplikace dvousložkového lepidla pomocí pistole. Na závěr konečně samotný borhák. Celá směs pak tvrdne asi hodinu. Teď otázka, co je přejištění? Já jsem přejištěnou cestu ještě nalézt, jako prostě, co je míra pro přejištěnou cestu, jako ještění po metru, nebo prostě vápnu. No prostě to právě nejde taky srovnat, protože na vápně jsou taky některé cesty odvážné, některé prostě super zajištěný a některé debilně zajištěný. Jako můžeš mít prostě nejty po třech metrech a stejně necvakáš, jo, prostě jo, a musíš je vynechávat já třeba, takže i na vápně měl... prostě kolikrát máš. Víra starých klasiků, že v Labáku jsou feratový cesty. Právě mně přijde, že to vypouštějí lidi kachny prostě, no. Nehledě k tomu, že neznám žádného klasika, já nevím, který mu je... kromě sebe, teda, který mu je přes 55, aby si šel vylíst nějakou cestu tady, která je údajně dle jeho názoru nebo vizuálního prostě pohledu přejištěná. Takhle se pokračuje až k vrcholu, nebo lépe řečeno tam, kam je to možné. Nevždy se totiž podaří novou cestu dokončit a lezci jsou mnohdy nuceni vrátit se na nedokončenou cestu třeba až po čase, v lepší lezecké formě nebo za pomoci svých zdatnějších kamarádů. Na masivech se nové cesty často ukončují ve stěně, bez dosažení vrcholu. Tohle byl případ i naší cesty, která na závěr dostala název Odcházení. Ne ani tak podle slavné Havlovy hry, ale bohužel v souvislosti s tragickou událostí, která se v ten den v lezecké komunitě udála. Tichá vzpomínka na Zdendu Hrubého. Zavzpomínejte s námi i vy. Výstupy jsou nekončící výzvu. A až příště půjdete lézt, zkuste si vzpomenout, co všechno za nimi stojí. Já bych šel, já už jsem to říkal před chvilkou, už jsem vykecal na smost, nevím, víš to tam posoutit. Ať můžeme vymýšlet název.